Nejenže je tu nový měsíc, ale s ním samozřejmě přicházejí i nové hry. Jdeme na to. Vrhněte se do závodění v nové sezóně Formule 1 2022 s autentickou sestavou všech 20 pilotů a 10 týmů. Závoďte proti ostatním na rozdělené obrazovce, v kariéře pro dva hráče či v rámci hry více hráčů. Hra už vyšla. Další hra je pro členy PlayStation Plus zdarma a jedná se o kooperativní multiplayerovou střílečku, ve které si to rozdáte proti dalším hráčům z masa a kostí. Kromě toho budete prozkoumávat různé biomy, zkoušet zajímavé minihry a nebo nacházet skryté truhly. Třetí titul je tenisová simulace, takže pokud milujete bílý sport, těšte se na 7. července. Čeká na vás rozsáhlý režim kariéry a jedinečný systém soupeření. Co byste dělali, kdybyste se probudili zavření v temné místnosti s rukama od krve? Hrajte jako Luka a snášejte brutální mučení od démona, který vás donutil pokračovat v krvavém rituálu. No a nebo se bojíte? Hrozná bouře pustoší moře kolem vás a vrhá vaše mocné plavidlo do nebezpečných skal na nedalekém ostrově. Jste vzhůru a nacházíte svou loď na kusy, ztroskotanou na podivném ostrově plném žab? No, na tomhle ostrově si očividně užijeme plno dobrodružství. A teď něco pro milovníky kočiček. Ztracená, osamělá a od rodiny odloučená zatoulaná kočka musí rozplést prastaré tajemství, které ji pomůže uniknout z dávno zapomenutého kyberměsta a najít cestu zpátky domů. Mňau. Svět, zpustošený lidstvem, pozná na vlastní kůži liška. Pečujte o svá mláďata, vyzkoušejte svůj instinkt přežití, nalézejte nová doupata. Tohle nebude jednoduchá cesta. Pořád jsme vás ničím nezaujali? No tak snad další kousek. Tím je arkádová střílečka z pohledu první osoby. Hlavně nesmíte při boji ani na chvíli zpomalit, protože jinak zemřete a vše skončí. Vypadá to dost šíleně, ale zároveň by u toho mohla být solidní zábava. No, uvidíme. Rychlý je i další titul, který se tváří jako mix populárních her Superhot a Ghost Runner. V každé místnosti na vás čekají nějací ti nepřátelé, kterých se můžete zbavit jednou z plejády zajímavých zbraní. Abyste to měli jednodušší, můžete běhat po zdech, uskakovat a tak podobně. No, taky to nevypadá zle. Hellpie je plošinovková šílenost. Skákejte, běhejte, houpejte se a probojujte si cestu přes různé úrovně. Sbírejte tuny věcí a u toho použijte baculatého anděla Nuggeta. Vydáte se do tohodle podivného světa? Dolů do komentářů napište vaši prázdninovou hru, teda nějakou z těchhletěch, anebo klidně nějakou, kterou hrajete a třeba nevychází v červenci. Uvidíme se i u příštího videa. Mějte se fajn. Čau.